Akce Hrajme si i hlavou přinesla i letos pro všechny příznivce nejen přírodovědných disciplín mnoho zajímavostí přímo až na ulici. Příchozí si tady mohou vyzkoušet různé techniky skládání origami a můžou si vybrat od nejlehčích, které jsou spíš pro ty mladší žáky, až po ty těžší, jako je třeba tady ten tulipan a tak podobně. A ukazují mi tady techniku 3D origami, která je teď docela populární. No, tak se mi to povedlo a je to a náročné to ani není. Je to lehké. A co konkrétně si? No tak labuť jsem jednou vyrobil s kámoškou a mimo ně. Připraveno bylo velké množství stánků z pokusy, které si mohl každý účastník sám vyzkoušet. Tak tady dětem ukazujeme, že vlastně ať máme jakýkoliv geometrický tvar, tak vždycky má bublina tvar koule. Pak tady máme na hraní, tenhle stánek se vlastně jmenuje Hatlámo Patlámo. A máme tady slis na hraní a kinetický písek, kde si vlastně zkouší, jaký to je, když by se třeba v poušti dostali do tekutého písku, jak se vlastně ten písek chová. Pořadatelem akce je katedra fyziky Univerzity Hradec Králové ve spolupráci s Hvězdárnou a planetáriem Hradec Králové a je určena žákům základních a studentům středních škol, rodičům, prostě všem, kteří si rádi hrají, přemýšlejí a bádají nad záhadami světa kolem nás.